Druhé zasedání zastupitelstva města Litomyšle roku 2012 se konalo 24. dubna v malém sále Smetanova domu. V majetkoprávní části zastupitelé odsouhlasili například odkoupení pozemkových parcel od soukromých subjektů za 300 korun za metr čtvereční v lokalitě u nemocnice pro výstavbu domova pro seniory a bytových domů. A souhlasili také s prodejem 3,5 tisíce metrů čtverečních v průmyslové zóně firmě Jaroslav Flach na výstavbu administrativní budovy, vzorkové prodejny a skladu. Cena 1 432 800 korun. Diskutovaným bodem se stal opětovně prodej pozemků v areálu Pernštín. Zemědělské družstvo chovatelů a pěstitelů Litomyšl by mělo za pozemky pod svými budovami a nezastavěné pozemky ve dvoře zaplatit 350 a 450 korun za metr čtvereční. Místostarosta Kašpar připomněl, že stav, kdy město má pozemky a budovy jsou ve vlastnictví zemědělského družstva, vznikl již v roce 2004. Tehdy byla znaleckým posudkem cena stanovena na 77,50 za metr čtvereční. Dnes je tedy až šestkrát vyšší. Zastupitel Pulkrábek ale přesto vznesl protinávrh družstvu pozemky na Pernštině neprodat s tím, že když se v roce 2001 prodávaly pozemky pro Penny Market, zaplatil developer dokonce 1100 korun za metr. Většina zastupitelů ale nakonec jeho argumenty neuznala a prodej družstvu byl schválen. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Koalice Přišla do Zastupitelstvo také po diskuzi souhlasilo s prodejem domu číslo 69 na Smetanově náměstí formou veřejné dobrovolné dražby. Nejnižší podání musí činit 3,5 milionu korun. Je tam opraven krov a střecha přibližně 10 až 12 let. Jinak tam jsou tři byty, jeden je uvolněn, dva jsou obsazené a dole je jeden nebytový prostor, co cirka 25 metrů čtverečních, který je pronajatý za účelem prodeje perníku. V této budově opakovaně dostává město požadavky na různé opravy a rekonstrukce většího rozsahu a rada města v tuto chvíli využívá příležitosti, kdy jeden z těch bytů, které tam jsou, se uvolnil a s tím volným bytem je šance ten dům prodat za nějakou cenu, která by byla zajímavá. Litomyšlský starosta Kortyš doplnil, že město chce stavět nové byty u nemocnice a rada města považuje za důležitější investovat do nové výstavby než do rekonstrukce starého domu. Na dotaz zastupitele doktora Hebelta zda lze kupce zavázat k provedení rekonstrukce domu číslo 69 například do 3 let, Pavel Chadima odpověděl, že v případě prodeje dražbou to technicky není možné. Na otázku zastupitele Štefla, co bude s nájemníky, řekl starosta, že nájemníci mají nadále platné nájemní smlouvy. Opoziční zastupitel Pulkrábek interpeloval starostu města ve věci tiskového prohlášení města Litomyšl a firmy Hochtief k zámeckému návrší. Podle Pulkrábka starosta zastupuje subjekt město Litomyšl, který je povinným subjektem k poskytování informací. Ve zmíněném prohlášení však říká, že nebude poskytovat informace. Tady si myslím, že se stala velká chyba a že vůbec toto si nemůžete dovolit tímto způsobem prezentovat. Takže k tomu bych chtěl teda vyjádření, jestli si teda uvědomujete, že jste povinni poskytovat informace a že k tomu je zákon číslo 106. Myslím si, že i vaše vyjádření, které bylo, tuším, v právu, kdy jste dopředu označil firmu Labris jako firmu, s kterou nechcete spolupracovat, tak to si myslím, že tam vám trošičku šla zase pusa na špacír, protože firma Labris je účastníkem výběrového řízení a vy, když takhle dopředu ji vyloučíte z možné spolupráce, tak zase zavdáváte jenom příčinu tomu, aby se někdo ozval. Radka Pulkrábka prý zarazili informace o určitých zištných silách, které se snaží ovlivnit výběrové řízení na další archeologický průzkum na zámeckém návrší a vyzval starostu, aby řekl, kdo to jsou zištné síly. Pokud tak neučiní, obrátí se možná Pulkrábek na Úřad pro hospodářskou soutěž, aby výběrové řízení prověřil. Takže podle zákona 106 mě nikdo nepožádal, takže jsem ani neodpovídal podle zákona 106. A neodpovídal, my jsme to prohlášení napsali z toho důvodu, protože běží výběrové řízení na archeologii a veškeré informace, které se týkají tohoto, jsme řekli, že nebudeme poskytovat informace, protože by mohlo zavádět k tomu, aby bylo zrušeno, co jste před chvilkou nazval. Co se týká rudého práva, nebo který jste říkal noviny, nevím o tom, že bych tam něco takového říkal, ale přečtu si to a pokud jsem tam něco říkal a šle by tam pusa na špacír,
tak jsem to myslel asi tak, jak si to myslím, je trošku demokracie a já jsem řekl svůj názor. Já si myslím, že jsem to neřekl v době, kdy se dělalo výběrové řízení. To je, si myslím, že legitimní. A pokud říkáte, že to chcete, aby to prověřil ÚOHS, mám pro vás příjemnou zprávu. Máme tady ÚOHS, máme tady i Nejvyšší kontrolní úřad, takže si myslím, že ti se na to podívají a rozhodnou sami, jestli to je v pořádku nebo není. Magistra Juzová, vedoucí finančního odboru, seznámila přítomné s hospodařením a závěrečným účtem města za rok 2011, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření města Litomyšl za rok 2011. Zastupitel Bárta seznámil se zápisem z jednání finančního výboru. V reakci na požadavek zpracování nové koncepce práce Smetanova domu upozornil místostarosta Střítezký na řadu právě probíhajících změn, včetně výběru nového ředitele. Musím vám říci, že všechny koncepce, které jsme pustili dál a o nichž bude jednat rada, obsahují bod, který zahrnuje právě tento bod 0302, totiž vícezdrojové financování, zachování rozsahu poskytovaných kulturních služeb a jejich vylepšení, zlepšení a přitom to město nemá státi více peněz, protože zatím příjmy od sponzorů, z grantů, z fondů jsou v případě Smetanova domu nula, takže se to bude plnit poměrně dobře. Druhé letošní zasedání zastupitelstva v Litomyšli rozhodovalo o návrzích na změnu územního plánu, konkrétně na vymezení další 2-hektarové plochy pro výstavbu rodinných domů v oblasti Pazucha. Já tam o tom doporučuji tento návrh zamítnout, protože se nám zdá, že části Pazucha taková potřeba stavebních pozemků není. To za prvé, za druhé bychom měli dost velké problémy toto odůvodnit ve vztahu k životnímu prostředí. Doporučení nedostal požadavek na změnu výškové regulace budovy GE Money Bank. Přišel investor, který chce na budovu přistavět jedno patro. Ovšem v této ochranné oblasti města je podle nového územního plánu možné postavit budovy pouze 12 metrů vysoké. Při projednávání smlouvy o zajištění provozu hudebního klubu Kotelna vystoupil s nesouhlasným stanoviskem pan Pulkrábek. Prý ho udivuje, že smlouva je uzavírána s občanským sdružením, což považuje za nevýhodné pro město, protože účelem tohoto jednání může být záměr skrýt provozovatele. Zastupitel Sršeň zase řekl, že v koncepcích adeptů na ředitele Smetanova domu jsou i návrhy na sloučení nejen s kinem, ale i s klubem Kotelna. Původní návrh usnesení o provozu občanským sdružením Rok klub Kotelna nebyl přijat. Kontrolní výbor ústy opozičního zastupitele Sršně navrhuje uložit radě města pravidelné měsíční kontroly hospodaření a činnosti Smetanova domu a také zabývat se sazbami za pronájem prostor. Ředitel právního subjektu má asi právo v ceníku na závěr mít napsáno, že jeho v kompetenci zda někomu pronajme prostory zadarmo nebo je pronajme se slevou. No nicméně vzhledem k tomu, že právě město tuto instituce podporuje velkými finančními prostředky, se domníváme, že by to nemělo být jen v kompetenci ředitele. Místostarosta Střítezký řekl, že na ekonomickou kontrolu městský úřad má své orgány, neměl by to být úkol pro radu. Zajistit pravidelnou měsíční kontrolu hospodaření ale jistě lze. Jeden z posledních bodů řádného programu se týkal návrhu zastupitele Sršně na změnu rozpočtu města pro letošní rok. Navrhl snížit neinvestiční příspěvek Smetanovu domu o částku 210 tisíc korun a o tyto peníze navýšit rozpočet jednoho dětského hřiště. Jak se ale ukázalo, podobných požadavků by se našlo ve městě i mezi zastupiteli mnohem víc. Jestli si někdo z vás, kdo tady je déle, zastupitelstvo vzpomíná a jsou tady jistě mnozí, tak jsem tady asi takhle před 6 lety zhruba hovořil za prvky na sídlišti Vertex, to znamená tam u Vembly, kde dětské hřišťátko bylo zrušeno. Maminky prostě dneska tam sedí na asfaltu nebo na trávě, není tam ani lavička. Tenkrát mě bylo slíbeno, že to, co bylo zrušeno, že tam bude obnoveno, ale zatím, že nejsou peníze, tak to bylo další rok a další rok. Pak už teda jsem přestal bombardovat, protože jsem si říkal, asi je to zbytečné. Zastupitelka Benešová z Komise pro rodinu upozornila, že byly určeny priority obnovení hřišť a jedničkou pro rok 2011 je rekonstrukce dětského hřiště na ulici Zdeňka Kopala.
Ani tam se ale nedostává peněz, například na herní prvky, protože na to navazuje hřiště na Mařákově. Prioritou číslo 2 je hřiště Wembley, třetí v pořadí je hřiště na Lánech. Zastupitel z opoziční KSČM Hanzel řekl, že je špatné nevyhovující hřiště hned zrušit a doporučil využít spoluúčast občanů při opravách. Zpochybnil také soustředění se na pouze 7 míst ve městě. Nevím, zda je tato koncepce rozumná, protože si neumím představit, že bude někdo z tamhle od benzinové pumpy třeba schodit s dětskem, který je dvouletý, tříletý, čtyřletý, na soustředění někam do středu nebo ke středu města, zrovna tak jako z Lánu. V reakci na původní požadavek pana Sršně místostarosta Kašpar řekl, že návrh přemístit finance takto z jedné kapitoly do druhé, tedy odebrat Smetanovu domu a přidat na dětské hřiště, považuje za revoluci a nesystémový krok a doporučil ho nepodpořit. Dnes máme v rozpočtu vlastně, nebo v jednom usnesení jsme schválili příjem do rozpočtu přes 2 miliony korun, takže určitě v červnu bude úprava rozpočtu zásadnější, než byly ty úpravy kosmetické, které jsme schvalovali dnešním usnesením s paní magistrou Juzovou, takže my určitě na ty lokality, jak na Wembley, tak na Lány budeme pamatovat, budeme určitě všechno dělat pro to, aby maminky nemusely jezdit až úplně z Lánu až do města, ale já bych doporučil se k tomu vrátit až na červnovém zastupitelstvu. Děkuji. Zápis z druhého zasedání zastupitelstva města Litomyšle ze 24. dubna 2012 je možné najít na webu města Litomyšle.